to vidím. Co to je tohle? To je nějaká kupajele. Ukáž. Fuj. Fuj. Fujte. Fujte. To je hovno. Sovo, našla jsem hovno, jsem našla hovno. Sovo, je to hovno. Je to hovno tohle sovo? Ukáž. Já to zkusím ale prostudovat. Moment, mám tu knížku, počkej. Kde to máme? A, B, C, D, D, A, hovno! Tak, haha, počkej, tak, zkusíme to zapálit. Tak. Hoří, hovno je to. Hurá, hovno je to, hovno, jdu si pro hovna si jdu. Pro hovna, na. Tak, to by stačilo. Tak, no, ještě to řeknu zajícovi. Tak. Zajít, čávej, tady mám hovna. Tam jsou tež. Jestli chceš, tak si vem tak, jo? Ahoj, čau. To víš, že si vezmu hovna, to víš, že jo, to se hodí, ale. Ne. Tak. Není to Ježek, čau. Hej, tam jsou hovna, jestli chceš, vem si tež, jo, čau. Tak, to bude stačit. Tak. Co to má být jako? Co to je jako? Je to snad žerou, ne? Je to normální tohle? Hovna! Jdem si všichni pro hovna! Všichni taky pro hovno na www.jan.jo.cz